Dobrý večer, dámy a pánové, milí přátelé. Už jste se dostatečně přesvědčili o tom, že žijeme v době, kdy je možné úplně cokoliv, že zkrátka nic není nemožné. Pokud vám nějaké ty důkazy ještě chybí, tak rozhodně zůstaňte s námi. My vám tyto důkazy poskytneme. Vítejte na pětce, vítejte v pořadu. Nic není nemožné. Jak jsem říkal, jsme v televizi Pětka a nás je tady také Pětka. Kromě mě je tady také Markéta Hrubešová. Dobrý večer. Antonín Duchoslav. Dobrý večer. Eva Holubová. Dobrý večer. A Bohoušek Klepl. Dobrý večer. Tyto dámy a tito pánové projdou postupně 7 soutěžními koli, 7 tématy, kde budou typovat správná procenta, metry, kila a tak dále. Tam se projeví jejich dobrý odhad, důvtip, či samozřejmě také znalosti. Hrajete v týmech, to znamená Antonín s Markétou a Eva s Bobem. Pokud váš tip bude blízko realitě, bude bližší než u vašich soupeřů, tak získáváte v každém kole 1 bod. Je to velice jednoduché. Já myslím, že se klidně můžeme pustit na první téma. První téma zní, prostě má ráda boty. Prostě má ráda boty. Je fakt, že všichni máme asi rádi boty, když máme dobré boty, dobře nám sedí, hezky se v nich šlape, tak nás to baví. Ale už jen to platí dvojnásob, domnívám se, a že ženy některé jsou skutečně ujeté, dovolte mi ten výraz, na boty. To je pravda, jak se na tom vy dámy. Kolik párů bot třeba tak plus mínus máte doma ve skříni, v šatníku, Markéto? No tak já ani to moc nevím, nemám to spočítáno, ale víš, co je třeba, Petře, zajímavý, když jako v herecké profesi se říká, že boty dělají roli. Možná, že to nikdo neví, nebo tak se to málo ví, ale že je strašně důležitý, jaký kostým máš a jaký k tomu máš nejdůležitější boty, protože vlastně stojíš úplně jinak, když máš boty na podpatku, samozřejmě v holinkách, v žabkách, v dobových botech, tak se říká, že boty dělají roli, člověče. No, ale tak já doma, já nevím, já jsem jako už teďkon hodně povolila, tak mám tak jako, tak normálně přiměřeně. Ale je fakt, že když jako jdu nakupovat, tak většinou chodím s botama domů, jako nic jinýho mě tak jako, a jsou to furt ty samý jezdecký holinky. Evo, ty jsi na tom jak s obuví? Já bych řekla, že víc jak patery, protože kdyby patery, tak to bych si pamatovala. Daj se z toho nosit tak dvoje, mám jí hodně na doma. Nebo na chalupu. A nerada je kupuju. Ale jak říkala Markétka, že teda boty dělají roli, a to jo, to sice je fajn, akorát v nich třeba trpíte na tom natáčení a boty nejsou nikdy vidět. A vy úplně zbytečně jste někdy v botách. Jo. Není pravda. Zima. Není pravda, protože přesně jak Markéta říká, Miloš Nedbal, náš pedagog, mě na damu učil, že Klepl, když ti to nejde a potřebuješ zahrát trošku nějakého jako ujetýho, musíš mít botu o 2 čísla menší a uvidíš, jak ti to půjde. No? Takže já vím, že to Nedbal říkal. To říkal, já jenom říkám Bohoušku, co odpovídal na něco jiného, že při natáčení většinou ty sice máš malý boty nebo letní boty, ale nejsou vidět. Ten záběr je málo kdy na boty. Jo, vidíš, jak tě neposlouchám. Ale jinak jako ale... s tebou souhlasím. Řekli jsme si, že se dneska tady nebudeme hádat, aby zase nebyly ty dopisy. Jo? Já, ano, vlastně, pokud se nemýlím, tak Markéta mluvila hodně o pocitu, který ten, ty boty ano. člověku dávají, když je má na noze. Je velice důležité, to říkal Bohouš. Že ten pocit, když má stísněnou nožku, jak si. No, tak chodí tak, jinak. Tak chodíš jinak, samozřejmě. Třeba toho lakomce můžeš dát pak líp. A druhá věc je, jsou vidět. Rychlejš, tak to je druhá věc. Já jsem teda moc rád, že jste mi to odřejmili, protože já teďka už vím, proč jsem na tom jevišti tak špatný. Antonín, ukaž boty, jestli máš přeleštěný, zvedneš hodně, no, úplnej baleťák. To je v pořádku. Já mám tyhle boty. To se neříká. Taky dobrý, Bohouši. Jedna 50letá Američanka z Kalifornie, Madame Flynnová, se rozvedla, ano, nechtěně asi, a vyřešila to po svém. Když se v roce 2000 rozvedla, tak aby zapomněla na bolest, kterou jí manžel svým odchodem způsobil, tak se vrhla na boty. Ano, svou posedlost vším, co se týká bot, dotáhla tak daleko, že se před 6 lety zapsala do Guinnessovy knihy rekordů. A to měla před 6 lety 7765 kusů bot. A pozor, není to otázka pouze bot jako na nohu, ale ona má v botách třeba ve tvaru boty i křesla doma. Jo, různé takové porcelánové doplňky, ozdobičky a tak podobně. Takže prostě ona je ujetá na... Ona je botofil, totální bych to tak nazval. Jo. Otázka číslo 1 zní... Kolik kusů bot či předmětů, které s obouváním nějak souvisí,
tato žena teď vlastní. Mm-hmm. Uplynulo 6 let, takže asi něco přibylo, takže vy můžete... Ale jestli něco neprodala mezi tím. Já myslím, že asi vy by to nedokázala. Mě zajímalo, jestli no, kdyby měla... doma nebo v léčebně. No. Můžete přemítat, tutéž otázku jsme položili také vám, milí televizní diváci, a tady jsou vaše odpovědi. Kolik kusů bot či předmětů, které s obouváním souvisí, vlastní jistá Američanka posedlá botami? No, pokud znám Američanky posedlý botami, tak teda ty předměty k tomu možná 381. Předpokládám, že bych mohlo být tak 355. Tisíce řádově. Řádově tisíce, no, tak to, ten poslední byl nejblíže realitě, to už víme, že jich nebude méně než 7765. Máš polštáře, rukavice, kartáče, telefony, slánky s pepřenkou, má také ve tvaru boty. A k nejvzácnějším patří replika skleněného střevíčku pro popelku Walta Disneyho. No, proč máte vlastně slabost vy? Tak tady ta paní je úplně jasná, myslím, tam vedou boty. Máte něco, co schromažďujete doma, co sbíráte? Já pro jídlo. Jídlo, jo. Ale to neschromažďuju, to jim. To schromažďuješ tam. No, to ní ne, tam do co? Mně se nedaří schromáždit vůbec nic. Teď mám největší problém s penězma, ty se mi nějak nedaří schromáždit. Chce sbíráte něco, nebo takhle se posobí? Že... Já luxuju, tak já se... Ledničku? Ne, já furt luxuju, já mám úchylku, ale to už je na psychiatrii, já už jsem o tom často mluvil, já furt luxuju. Na tebe potom, když tak... Máme do toho klidně to. Ale to, takových se najde víc. Můžeš to objíždět ve volném čase. Ale dokud nepiju prej Savo, tak jsem v pohodě, jo, takže... Evičko? Já kameny. Kameny, kamínky, jako na zahradu. Kameny. Ne na zahradu, já si je prostě musím si ho vzít z té pláže nebo od někať, protože je kouzelnej a furt ještě žádnej ten kouzelnej nemám, tak mám doma plno kamenů, a, ale jsou příjemný, to fajn. Takže v tuto chvíli už musíte říct definitivně. Jedno číslo. Přidej. Za vás, za oba, Markéto a Tondo. Přidat. Přitlačíme na pilu. 34 tisíc. 34 tisíc, váš ty. Dobře. Evo s Bobem. Řekni to. Tak jo, mám povolení od tebe. 100 tisíc. 100 tisíc. To je jak nějaký dražbě tady. 100 tisíc. No, ten obrázek působil velice pestře, tam no, byl hodně bot, ale nevím, no, 100 tisíc mi přijde se z těch 7 a... Nech to bejt. Nechám to bejt. Nech to bejt, anebo všechno prodala, jo? To nemá nic. Taková varianta zde není. Dobře. Tak takovýhle chyták, to bychom vám neudělali. Takže Tonda s Markétou typují 34 tisíc bod. No a Bob s Evou rozhodně troška říkali 100 tisíc. Bod či předmětů souvisejících s botami, třeba křesel a tak dále. No, já vám pro tuto chvíli prozradím, už vás nebudu dál napínat, že tato Američanka, která se jmenuje Flynová, která si léčí ten rozvod a bolest s něho těmi botami už několik let, tak celkem nazbírala 16 400 kusů bot a dalších předmětů s botami souvisejících. Je to jasné? Tak. Victoria Markety byl blíže, čili získáváte první bod a vedete 1-0. Jo! No a kdybyste propadli nějaké podobné tužby jako paní Flynová nebo jako El Bunda, ten známý prodejce bot, tak nezoufejte, na jídlo vám přesto zbyde, protože podle jednoho Inda totiž vůbec není potřeba jíst ani pít. Strašně to zdržuje, to je pravda. Jídlo. To zdržuje. Hrozně. Ne. Já si myslím, že ne. Promiň, někdy ne, zdržuje. Ne, vůbec ne. Jako Italové říkají, že čas strávený u stolu není promarněným časem, víš. A pod to já se podepíšu, protože je to hezká společenská záležitost, kdy se sejdou lidi, povídají si, zastaví se, furt někam spěcháme, proč. Myslím, sednout si, popovídat si, vychutnat si jídlo je jedna z nejhezčích činností. Moc těch není na světě hezkých. Co vy, jak jste na tom sídlem? Máte ho rádi? Žijete proto, abyste jedli nebo obráceně? No, já souhlasím s Markétkou, ale já tu praxi mám právě ze Sicílie a tam se řeší ještě ty další věci a kolem a je to úplně obyčejné jídlo, to, co tam dělají z toho, co jim dá kampáně. Ale asi to jde, proč by to nešlo? Jíst i bez toho. No, může se ti taky stát něco takového, že třeba já, když jsem u moře, tak vůbec si nespomenu, že bych měla jít jíst. Že jsem fascinovaná těmi živly. Oběty navíc, no, ale večeře už ta vychyběla, ne zase, jít celé hnou bez večeře. To už právě zapadne a to už se vrací za to jídlo. Bohuši, utrácíš hodně za jídlo. Já když třeba mám nějaký to picí období, kdy piju, tak nejím.
hubnu. No, když nepiju, tak miluju jídlo a všechno to, co k tomu patří. A vařím si a chodím rád na návštěvy a tohle a miluju to. Ale v momentě, když mám zase nějaký tenhle ten období, takový to čistící období, jak tomu říkám, psychický, tak nejím. Ale to vydržím tak 3 dny, jo? Ne jako tady ten ale, int. Bobe, je to hezký, jak jsi se nenápadně k Markétě pozval. Já jsem to zaregistrovala. Já znám i jeho manžela. Ne, jako tam jdeme všichni. Ano. O tomhle pořadu, tam jdeme všichni. Všichni zvaný. No, pozor. Int Ratan Manek, já jsem to nejdřív četl jako ink, jako inženýr, ale je to Int Ratan Manek tvrdí, že slunce je nejen klíčem ke zdraví, ale rovněž energetickým zdrojem pro naše lidské tělo tedy. Musí se ovšem člověk podle specifických nějakých nauk a návodu naučit využívat energii právě z toho slunečního záření. Takže rozhodně vy to neskoušejte, že byste zítra ráno si řekli tak a přestávám jíst, přestávám pít a budu se jenom nahřívat jako zmije na slunci a to mi stačí, to vůbec nefunguje, to byste skončili u lékaře. Nicméně pojďme se vrátit k tomu zmiňovanému Indovi. Otázka číslo 2 zní totiž, kolik dní trval půst Inda Ratana Maneka. A on kolik nepije? On, ne, on vůbec ne, on neje, on pil jenom, to ti řeknu, vařenou vodu. A ti můžu říct. Jenom teplou vodu, no, převařenou vodu a to bylo všechno. Kolik dní trval půst Inda Ratana Maneka, vytvořil tím světový rekord? Pohybovalo, vím, že 40 dnů byl takový ten normální v Evropě, tohle to bylo mnohem víc, 70, 75. 60 dnů. Tak já bych řekla tak 125 dní. Bohuš to ví. Bohuš to ví přesně? Hmm. Je to jako s těma botama, Bohuško? Tak sváně Bohuši, co si myslíš? Ne, tohle ví fakt přesně, to jo? Má zjištěný. No. Kolik dnů teda držel půst? Ale to už nebudu teď říkat, už soutěžím. No ne, tak nesoutěž, ale jak to můžeš říkám 90. A jak to můžeš vědět? No ví protože to. Se co znám s Jardou Duškem. Aha. A Jarda Dušek přes tyhle věci jde a on dělá tyhle věci, nebo se tím zabývá, zajímá se o tyhle ty věci. Mezi nebem a zemí. Takže díky tomu víš, že to je těch 90 dnů. Ale teď nevím přesně, jestli to řek, anebo to neřek. Teď si mi říkal, že to řek, že to víš přesně, no, že ten to, ale je nevím, náš. Jestli to řek takhle přesně. Ale, ty nevíš přesně 90. Já si pletu jinak trojku s devítkou. No, dejte, dáme těch 90. Kolik? Definitivní verdikt, prosím, Markéto, Tondo. 3 k tomu 7. Sedmička je šťastný číslo. Jako 97, chceš říct? Ne. 107? No. Dobře, tak my jsme se dohodli na 107. 107 dní držel Ratan nejíst. Eva s Bohouškem. 90. 90. No, my si stojíme i na blbosti, zásadově. Není blbost. Tohle není blbost. To není blbost, to já ti říkám, že to vyhraje. Takže 90. No jistě. Tak bacha, tak budete šokovaní asi všichni. Já vám řeknu, jaká realita, jak dlouho to Ratan vydržel. Takže inženýr Int Ratan Manek vytvořil světový rekord, kdy se postil nepřetržitě neuvěřitelných 411 dní. Máte bod, protože váš typ byl 107 a byli jste blíže tomuto číslu. Takže stav je teď 2-0 pro Tondu a Markétu. Ona řekla, že to, co si myslel, že infarkt, takže byly zase větry. Nic není nemožné. Já myslím, že kdybyste to s tím půstem přehnali a skutečně nejedli několik dní, tak byste museli vyhledat bezesporu lékařskou pomoc. Tím se dostáváme tak trochu dalšímu tématu dnešního dílu Nic není nemožné a tím tématem je k lékaři nechodím. Oni totiž Češi k lékaři preventivně skoro vůbec nechodí, protože to nepovažují za nutné. Chodíte preventivně třeba k lékaři, když vás vůbec nic nebolí, tak jako se skouknout jenom pro dobrý pocit? Já už jsem to jednou udělal. Jednou? Úplně zdravý si šel k lékaři, aby tě skouknul. Úplně zdravý, ukázalo se, že úplně zdravý jsem šel k lékaři, protože moje žena se mnou chtěla rozvést, protože prý se na mě nedá dívat, jak jsem vyzáblej. Tak jsem šel za kamarádem, lékařem, aby mě vyšetřil, jestli teda je to v pořádku, protože jsem nemohl vůbec přibrat, i když jsem poměrně jsem jako gurmán, nebo gurmán, ale dost jím a mám to rád, to jídlo taky. A vůbec jsem nepřibíral, naopak jsem ještě hubnul nebo co, a tak jsem šel k lékaři a doktor zjistil, že jsem úplně zdravý. Já to mám podobně, mě taky furt lidi říkají, ty jsi hubenej nějaký, hubenej, protože mám 2,80 kg, jsem v normě, jako podle těch nějakých BMI, tabulek nebo co, ale
Dobře spaluju, já si můžu dát večer dvě čokolády, jsem úplně v pohodě. No jasně. Hele, bohužel ty sníš kolik knedlíků třeba, tak jako když si dáš. Ale já o jídle nechci mluvit, já mluvím tady o tom zdravotnictví. Já jsem na vojně byl zdravotník praporu a mě dovolili skuteční doktoři, abych operoval slepý střevo. A vypadalo to asi tak, že jsem to dělal jako a na té ošetřovně byly takhle ty bílý okna zatřený bílým a byly tam takový jenom kukátka, že si tam vojáci vyto. A já jsem se postavil už jako herec takhle zády, tam jsem měl poleženýho jako patno živýho kluka vojáka a normálně jsem kouřil cigáro a měl jsem skalpel a dělal jsem tu operaci a ty kluci za tím sklem omdlívali. Protože si mysleli, že skutečně toho kluka operuju. A ten kluk taky ležel a popíjel tam něco. Takže tohle to byla moje první zkušenost. A pak jsem začal být hypochondr. A v 50 jsem byl na celkový prohlídce, protože jsem myslel, že umírám. Že mám slinivku a já nevím, co pamatuješ. Vím, to se tenkrát v divadle Na zábradlí. Tak pak volala paní doktorka a říkala, mám pro pana Klepla dvě zprávy. Jednu blbou a jednu dobrou. A teď mi všichni to tak, která je ta blbá. Ta blbá je, že vám vůbec nic není. A ta dobrá je, že jsme se ještě nepodívali do tlustého střeva. Ona neřekla, že ti nic není. Ona řekla, že to, co jsi si myslel, že infarkt, takže byly zase větry. Jinak, přátelé, praktický lékař by se měl preventivně navštívit jednou za dva roky. Tak je to psáno. Gynekolog Bohuši a Tondo jednou ročně. A stomatolog, to asi víme všichni nejvíc. Dvakrát do roka. Dvakrát do roka minimálně na preventivní prolítku. No to ty už nemusíš. To nemusím, já. Kdo má zuby, to, ten, máš, jo, já mám všechno tak na těch můzkách a v těch sádrách a takhle v té hlavě. Já už nemusím, já jsem je ztratil v Bulharsku. Ty jsi emeritní bílej tesák. Ano, já už jsem moderní americký herec, který má všechno umělý. A ty k jakomu teda s tím chodíš, když ne k zubaři nějakému sochaři nebo nějakému šperkařce? Ano, šperkařce jedno. Tak já položím otázku, přátelé, pojďme na ní. Kolik procent Čechů se řídí tím, že když se nic nebolí, nemají potřebu doktorovi vůbec chodit? Kolik procent Čechů, když se nic nebolí, nejde doktorovi? Zamyslete se, my se podíváme do ulice. Kolik procent Čechů se řídí tím, že když se nic nebolí, nemají potřebu chodit k lékaři? Takový 60% se řídí tím, že nechodí k lékaři. 20%, 30%. Já se tím řídím taky tak 50%. 45%. Jinak vám řeknu ještě nějaké údaje z zahraničí. Na mamograf chodí ve Švédsku třeba 80% žen, u nás pouhých 51%. A u gynekologa, to je taky zajímavé, na preventivní prohlídce u nás nikdy nebyla 3% žen, jakože v životě neviděli vůbec gynekologa. No ale Petře, já zase se vracím teda k tomu jídlu, tak nenápadně, jo? No. Ale já si myslím, že člověk by měl preventivně i jako se starat už jako průběžně o sebe tím, jak se právě třeba stravuje, aby pak nemusel chodit k tomu doktorovi tak často třeba. Víš, takhle no to jasný. Myslím. Dobrá strava, nekouřit, nepít až tak moc a tak podobně. A sportovat, hejbat se, že jo. A nekouřit a nepít až tak moc. Až tak moc. Mně se líbí vždycky ten odsásek, jak tak řekneme. A nekouřit a nepít až tak moc. A to má každý geneticky daný, s tím nic neuděláš, jestli jako budeš teď začnu. Já kdybych začal žít nějakým tím životem úplně asketickým, tak to nebudu já. A něco se stane a zemřu. Když to, když budu já, tak taky, ale jenom dřív třeba. Já jenom ti chci říct, že téma je, jestli chodíš preventivně k doktorovi, no. A ne jestli žiješ asketicky, ale jinak jedeme. Jo, dobře. A mimochodem, máte nějaký takový návod, abyste nemuseli doktorovi, když vám něco je třeba, já nevím, začne vás bolet v krku. Někdo letí hned doktorovi, chce antibiotika, aby ho ta bolest přestala. Někdo spolíhá na to, že si udělá čaj, nějaký vývar speciální. Příroda, já dělám čaj. Zázvorový, cibulovej, tymiánovej. Snažíte to přes tu přírodu. Heřmankovej, cibulovej, super. Česnek do toho schroupnou. A já teda mám ty ruský metody rovnou zubní kartáček dovnitř. A se zázvorem, jako no, já to mám. Tak Markéto, Tondo, řekněte, kolik procent Čechů. Konečně, no. Definitivně. 7%, nebudem ho zlobit. Tak řekni. Tak já trošku uberu, asi se tam přece jenom někdo občas zajde. Tak. 78% Čechů považuje za zbytečně chodit doktorovi, když nic nebolí. Dobře. Bohuši, Evo, co vy? Já to Evě nechám, já teda jsem zásadně proti, co si myslí Eva, ale nechám. Tak dobře, tak já mluvím, jdu stříc, tak 93. 93.
No dobře. A vy si myslíte, tady že... tolik zdravých lidí není v té zemi. A vidíš, tam mi nedošlo, jo, dobře. Vy si myslíte, že tak vysoký počet, tak vysoké procento, že nechodí doktorovi? Nechodí doktorovi, když mu nic není preventivně. A si myslíte, že vyhrajete s tím typem? Myslíme si, že už jsme to vyhráli, jak tak na tebe koukám. Takže dámy a pánové, už vás nebudu dále napínat, tady je správná odpověď, takže za zbytečné chodit k lékaři bez jakýchkoliv obtíží, když nic netrápí, považuje 62% Čechů. 62%. Hezky. To je jasné, blížší typ byl opět na straně Markéty a Tondy, takže vedou 3-0. Dalším tématem dnešního pořadu Nic není nemožné je postřeh, chytání a tak dále. Já vyzkouším postřeh mých dnešních hostů, takže Markéta Hrubešová umí chytat nebo ne? Tonda umí chytat, Eva umí chytat a Bouš umí chytat. Hezky Bouš, no. Vzal stojí za Evu. Výborný postřeh jste prokázali, Eva se vůbec nesnažila, no, vidím, tam nebyla ani snaha. Já jsem uhýbala. Jo, ty jsi uhýbala. Aby mohl chytat, já jsem takhle. Obránce, brankář je Bohouš. Ano, ano. Bohouš je brankář, o brankáři bude teď v tuto chvíli řeč, no. Protože existuje brankář, je to bývalý anglický reprezentant David Seaman a ten vytvořil velice zvláštní rekord. Nebyl to rekord v puštěných gólech, ale byl to rekord v tom, z jaké výšky chytil volným pádem dolů puštěný fotbalový míč, klasicky nafouknutý. Umíte si představit, jaká to asi musí být rána, když třeba z 10 metrů, dám teď příklad, takový malej, vám spadne do náruče míč. Je to opravdu veliká, veliká rána. Jak jste na tom třeba s fotbalem? Koukáte někdo tady? Je tady nějaký fotbalový fanoušek? My fandíme doma Barse. Barceloně, jo. Uh-huh. Uh-huh. Ale já myslel, Tondo, že ty budeš fotbalista. Mě na fotbalu vadí to, jak oni furt se válej po zemi. A skučej. No, to přijde takový jako, že... Ale takový Balotelli, takový úžasný černoušek, ten neuvěřitelný. Ale Eva machuje, protože manžel je velký, ten furt kouká na fotbal. No, ale to je jasný. Asi Mirda. Taky, no, no ale tam... Balotelli je krásný. No, to máš daný tím Mirdou. No, ale jak krása, jako krása no, toho člověka... No, ale on se rozeběhne, tomu vůbec nikdo nestačí, pak tam prdne a... Sundá si tričko, dostane žlutou kartu, je mu to jedno. To je fakt úžasné. Koukáš po chlapech a ne po fotbalu. Jo. Fotbal je hra taková vachrlatá, nicméně já ji mám strašně moc rád. Seamana si pamatuju, když jsem na něj koukal, měl hezky vlasy do culíku. No a ten rekord udělal v době, kdy se stavěl obří oblouk na stadionu ve Wembley v Londýně. A byl tam jeřáb, obrovský jeřáb. A díky tomu, že tam byl ten jeřáb, tak ho napadlo. Pojďte mi pustit ten míč z toho jeřábu a já ho zkusím chytit. No on ho skutečně chytil tedy z toho jeřábu. Jeřáb to asi nebyl nějaký maličkatý, když se jednalo o obří oblouk na stadionu ve Wembley. A otázka číslo 4 dnešní zní. Z jaké výšky tedy byl schozen míč, který se podařilo chytit Davidu Seamanovi? Z jaké výšky? Tak si představte takový jeřáb, který... vystavuje obří oblouk ve Wembley. No a jakou výšku jste typovali vy, to se teď podívejte. Z jaké výšky byl schozen míč, který se podařilo chytit golmanu Seamanovi a vytvořit tak světový rekord? Z jaké výšky byl schozen? Tak 100 metrů. Tak řeknu, kdo je vůbec schopný, kdo vykopnul vysoko míč, bych typoval takových 200 metrů. Já si myslím z půl kilometru. Na vás něco spadlo z nějaký výšky, třeba igelitový pytlík s vodou, nějaký blbec na vás pustil třeba z třetího patra, to jsou rány jako blázen. Na mě tak... balón. Balón. Hlavičku jsem dala. Pak jsem se musela jít sednout. Je to asi 2 metry. Jako fotbalový balón. No jasně. A někdo ti to pustil na hlavu? Ne, normálně kopnul David Vávra, já jsem ho vybrala a šla jsem si sednout. Ale zachránila jsem kola. Takže jsi to vyhlavičkovala ven, zachránila si gola, ale musela no, si to posadit. No, možná ven, to úplně už nevím, kam jsem to vyhlavičkovala. Jasně, to bylo dobrány. Nebo dobrány. To byl vlastňák, takzvaný vlastňák, proto jsi šla sednout. Vám někdy spadlo něco na hlavu, něco nepříjemného? Já jsem dostala pukem takhle. Pukem. Když jsem byla dítě, tak jsem byla na rybníce bruslit a tam hráli chlapci nějaký hokej a taky jsem to dostala přesně takhle. No.
A myslím, že od té doby to už je špatný se mnou. Hokej už nehraješ od té doby. Ale byla to šlupka teda jako blázen, no. Tady už to uzrálo, to ovoce. No, já se totiž nejvíc těším, až odsaď půjdeme jak z kasína do té pokladny a ty body vyměníme za ty bankovky. No, jasně. A my vám budeme tam gratulovat. To je velmi slušný obolus. No. Já chci vzpomenout, že ten, kdo vyhraje v naší zábavné soutěži tady, nic není nemožné, tak bude mít tu čas se společně se mnou vyfotit v takovém rámu. To je výhra. No. To je super, víš? Tak tomu říká motivace. Řekněte, kolik? A David bude mít radost, až mu to přinesu tu fotku. Tak. 60. Tak... Tonda říká 60, já moc technicky nejsem zdatná s těma jeřábama, mi to nějak nefunguje, ale to, nechám to na ně. 60. Dobře, co vy? Tak se to tak propočítali s Bobem a i podle toho, jak je tam velký ten oblouk, tak jsme si to tak jakoby řekli a tohle, tak říkáme 61. To jste propočítali podle... Propočítali a zrovna se trefili. A je to váš poslední propočet? Nechcete si to rozmyslet? Už to nejde, teď už to nejde zpátky. První slovo platí, druhý let zgatí, jak se říká. Jestli jste udělali dobře, jestli jste šli od nich nahoru správným směrem, nebo jste měli jít dolů. To vás teď zajímá, že? Já to vím, co jste měli udělat. Já taky. Vy jste měli udělat to, že jste měli skutečně jít nahoru, protože ta výška byla 105 metrů. No. 105. Takže znáte bod, tam je 3, 1. Dalším tématem jsou řidiči. Nejhorší řidiči. Kde jsou v Evropské unii nejhorší řidiči? Ptám se. No někdy mám pocit, že to je u nás, když vidím, co na sebe hrozí, co na sebe ukazují, jak nadávají, jak si plivou na okýnka a tak podobně. Jsou neuvěřitelné věci na českých silnicích, ale možná, že to je někde ještě horší. Co si o tom myslíte vy? Myslíte, že Češi jsou tak špatní řidiči? Je to téma docela časté, si myslím, všichni řídíte, předpokládám. Co si budeme namlouvat, jako je to docela katastrofa. Jsi vzteklej za volantem, to spolně. Někdy už jsem vzteklej, ale naštěstí se s tím učím docela dobře pracovat. A vždycky si tak jako mávnu. Mávneš si, napočítáš do deseti a pss, vyšumíš. Markéto, kolik jsi po dálnici? 130. 130. I z kopce. No já musím říct, že samozřejmě podle předpisů, ale já nechci být taková ta, jako jak, že všechno děláme špatně a že my Češi jsme takový a makový. Já si myslím, že když člověk jede v Egyptě s nějakým místním busem nebo v Keni na místní děrovaté silnici s místním řidičem a modlí se, aby vůbec dojel do toho cíle, tak potom si velice váží jako i českých řidičů, tak já to beru asi tak, že může být vždycky hůř. Může být hůř, ale bohužel ty jsi výborný řidič, vej, to víme. Já nerad po představení jako řídím, víš co, mě to už unavuje a víš, jak jezdíme na ty zájezdy a furt řídíme, tak... Ale já zase, když jsou ty agresivní řidiči, tak já zásadně hned přibrzdím a hned mu úplně jak debil uhnu a ještě mu udělám takhle z okýnka, ať jede a on předjede, takže vždycky dávám, aby nebyly tyhle agrese. Mm-hmm. No ale jinak s řízením. A, no, s policajtama to nemám dobrý, protože když mě chytli jednou, tak říká Ježišmarja, to je klepl. Ten to zase všude vykecá, jeďte. Ale byli na tebe hodný, jak hodný tě byli. Honili, jak jsi jezdil i po kolejích na té motorce. No, to mě právě... A říkal jsi si, proč to houkají za mnou. Za mnou houkali, já jel na skutru jenom, jo, a jedu za mnou houkali, já to bral jak ty messengery takhle všude a tohle, abych byl první, že... Najednou zastavili houkačka, kde mě předjeli úplně jak v akčním filmu, teď já měl tu helmu, že jo, takovou, vypadal jsem jak kosmonaut, jsem to sundal a oni říkali... No právě, Ježišmarja, to je klepl. Pane Klepl, vy nemůžete jezdit po kolích. A říkám, proč? No to se nesmí. Tak co s ním uděláme? Prosím tě, ať jede zase to někde vykecá. Tak vás zdravím. Tak i na to, jak jsme dobří či špatní řidiči, existuje statistika v rámci Evropské unie, 27 států, takže kde se budeme pohybovat, přátelé? Otázka zní, na kolikátém místě v žebříčku bezpečnosti na silnicích se mezi 27 státy unie umístili Češi?
Na kolikátém místě v žebříčku bezpečnosti na silnicích se mezi 27 státy Unie umístili Češi? Tak já bych řekl, že tak jsme v nejhorších třech místech. Prostě tady jezdí hodně špatně na těchto silnicích. Já si myslím, že daleko, že jsme určitě za tou 20, někde 23 třeba, nebo že na tom jsme špatně. Na kolikátém místě? Tak na 15. bych si tipla. Holandsko, na Poláky připadá 110 mrtvých na milion obyvatel za měsíc, ano. A naopak, kde je jednička v Evropě, kde se jezdí nejbezpečněji, když je to paradoxně, protože jezdí vlevo. Aha. A jsou to Britové. V Británii pouze 31 mrtvých na milion obyvatel za měsíc. No. Jinak zajímavá věc taky, jak se říká vždycky, že ženy jezdí tak jako blbě a my chlapi říkáme, že ženská za volantem, navíc blondýna kolikrát, tak se vždycky říká jako v takové opozici, že ženský havarujou míň než chlapi. Že chlapi, jak jsou takový piráti a předvádějí se a šlapou tomu na stán, takže častěji bourají. Ale ve skutečnosti ta statistika je 50-50. Je to úplně vyrovnaný. No totiž s těma ženama za volantem, jo. Patrně, prosím tě, jo. Ne, já ti řeknu úplnou pravdu. Normálně ti to řeknu do očí, jak to je, jo. Totiž to mi vysvětloval můj učitel v autoškole. Protože já jsem skoro okolností měl první řidičák na tank. A teprve, když jsem se vrátil z vojny, tak jsem si dělal v 23 letech řidičák na automobil. Takže já jsem mohl jezdit tankem, ale musím jezdit normálním třeba na mopedu, že jo, na 50, to by mě zastřelili za to. Ale on mi vysvětlil, jak to je s tou statistikou. Mm-hmm. Totiž ženy skutečně mají méně nehod, ale mnohem víc nehod s těma katastrofálníma následkama. Já si myslím, že ženy mají trošku mě, nejsem žádný sexista, nechci rozdělovat, jako kdo je schopnější v čem, ale myslím, že ženy mají trochu menší schopnost couvat. Třeba když zajedeš do jednosměrky a zasekneš se a potřebuješ to celý vycouvat, tu úzkou uličku, tak myslím, že spíše chlapy to dokážou vycouvat. No tak zřejmě já jsem teda... A ženský jsou lepší? Já jsem asi žena. To jsi. A to tady mám, já už jsem kolikávý jsme. Tondo, Markéto. No... Já si myslím, že jsme 24. Dobře. 24? Dobře. Tak to není moc lichotivý pro český řidiče. Co myslíte vy? Tak oni řekli 24, jo? No tak teďko nebo to, jestli dáme 25, nebo zůstaneme u té 23, že jo? No, kdo by mohlo být ještě Němci, ne? Ty budou jedni dobře. Dej 25, Bobe. 25. 25, říká Bohuš. Jsme na 25. místě. Takže jsme třetí od konce, ano. Nejhorší v Evropě, že nás umírá na silnicích nejvíc. Pane, jo. 24 jste říkali vy. Tonda. No ne, tak to je společný, váš konsenzus. Jo. Takže pozor, přátelé. Není to žádná sláva, ale je to lepší, než si oba myslíte, čili už přihořívá, že vy jste byli trochu to. My jsme totiž na 16. příčce. No, a to jsem chtěla říct, ale dobrý. Ale, hele. Máte bod a bude to 4-1 a jdeme dál. Já si myslím, že dobrý sex vždycky baví, ne? Bez komentáře. Dobrý vaření tě baví. Jo. Nová zábavná talk show Nic není nemožné. S Petrem Vondráčkem. Šestým dnešním tématem jsou potraviny. Kdo je rád nakupuje, podle čeho vybíráte, jaké máte kritérium pro to, jaký kus vezmete toho másla nebo mléka nebo tak dále. Konkrétně se bude jednat o to, zda je pro vás podstatné, jestli ta potravina je česká, jestli je to takzvaný checkmate. Co je pro vás zásadní kritérium při výběru potravin? A chodíte rádi nakupovat potraviny? Ano, to bych čekal, když jsme se bavili o jídle. Ano, pro mě je kvalita. Kvalita. No jasně. Už nějaká zkušenost taky s tím výrobkem, to je doporučení. Jasně, ale musí být kvalitní, protože z nekvalitního se nedá dobře uvařit, jo? Jasně. Ani se člověk nepochutná na tom. A když ten výrobek neznáš ani, tak třeba tak soudíš trochu podle ceny. Já třeba nejsem až tak dobrý vinař, takže koukám na bílé víno, mám chuť ten večer si dá bílé víno a vím, že nekoupím bílé víno za 50 korun a za 250 je pro mě zase drahé, tak se pohybuji někde uprostřed, protože to je pro mě takový průměr. Podle ceny se řídím občas taky. No jasně, většinou to, co je nejlevnější, tak nebývá, že jo, zárukou kvalitní.
lokality, tak, no, ale hlavně taky čtu ty etikety, no. Jako když už se nejsem jistá, tak si vezmu lupu. Já tak ty česky kupuju hlavně, protože si říkám, že je kratší vzdálenost z té výrobny, než když to vozejí třeba až od někač z Francie. A nejradši bych kupovala denně na trhu čerstvý domácí. Měla bych svýho sejraře, rybáře, pekaře. Šla bych tam denně, pokecala bych s nima, pak bych šla domů, vařila bych oběd, lehla bych si na hadra a četla. Já nakupuju jak Balkánec, no. Jdu tím vozejkem a všechno to tam hážu, mám to plný, pak to zaplatím, pak se zjistí, že tam půlku toho nepotřebuju. Pak když je to prošlý, tak to zkouším na zvířátkách, jako doma, domácích, víš, jakože tam něco je, tak to hodím kočce a když kočka udělá, tak to jde do popelnice, no. No pojďme k otázce, takže jak jsem nasínil, pro kolik procent českých domácností je důležitý český původ potravin? Čili tohle kritérium jistě někdo má, ale kolik procent ho má, to je otázka a my jsme se ptali také na ulici. Pro kolik procent domácností je důležitý český původ potravin? No, tak myslím, že tak nějak dneska čím dál víc, takových těch 55%. Jako farmářka doufám, že pro hodně a doufám, že ty procenta budou rychle narůstat. Teď bych si tipla 30%. Tak hodně lžou, tak 15% si myslím. Já si myslím, že ještě míň, tak 10. A teď už chci definitivní verdikt. Co si myslíte tedy? Kolik procent domácností klade důraz na to, aby jejich potravina v lednici byla checkmate? My jsme patrioti, my budeme říkat 64. 64%, že takhle hodně lidí se na to dává pozor, co říkáte vy? My jsme pragmatici, tak dáme těch 50. 50 celých, nula. A na to už je v rámci této soutěže jedno, 50. 50 a 64. Jsou takovýhle perfekcionisti. Je to těsně, přátelé, je to velice těsně. Ke komu? Je to mezi vámi. Je to mezi těmi dvěma typy, dvěmi typy. Dvěma typy. Teď jednou už to řekni, Peťo. Dobře, tak já to teda řeknu. Český původ potravin je důležitý pro 53% českých domácností. Máte moc? Stav po šestém kole tedy je 4-2 pro Tony s Markétou. Pardon, vajíčko. Posledním tématem dnešního nic není nemožné je sex, takže velice ožehavá téma a já se ptám našich milých hostů, jste obecně spokojeni se sexem ve vašem životě? Já můžu říct jednu větu z divadelní inscenace, v který hraju, nebudu ji uvádět, jenom řeknu tu větu, jo? Když ženská udělá jako první tak se jí to líbí a ty pokračuješ. A když jako první ty udělá a pak ona jenom tak to dělá kvůli tobě. Jo, to je taková filozofie, to jsem nadhodil a to je ta spokojenost. Jo. Já se tam nechci se rejpat v takových intimnostech, jenom prostě obecně sex je kapitola našich životů důležitá, podstatná pro nás asi určitě. No, nevím. Co, nepodstatná? No, mně to přijde, když se řekne sex, tak to zní jako aerobik. No. To je takový, jakoby to je přece něco o tak něčem krásným, my prostě budeme mluvit takhle, jako... To musím říct veřejně jenom, že se mně líbí ženy. No, to je odpověď, ano, kterou jsem neslyšel. Ale to není to samý, jako to... Já vím, ale to je tak, co můžu říct veřejně. Já si myslím, že dobrý sex vždycky baví, ne? Jako dobrý milování. Dobře, tak tady je terminus technicus sex, tak se tak ho přijměme milování, pro tenhle ten okamžik. Sex, jasně. Milování. Dobrý milování. Tě baví, ne? Bez komentáře. Tak si tady na vaření. To třeba půjde. No. Takhle, dobrý vaření tě baví. Jo. To je stejný jako no, to je stejný jako sex, to je jasný. Sexu je prostě důležitý, aby... Ona udělala A pak se jí to líbí a ty pokračuješ. No. Dobrý, já vás se budu dál trápit, v těchto intimnostech se také nedat rejpu, nicméně pojďme k otázce, poslední dnešní otázce. A ta otázka zní, kolik procent Češek je spokojených s úrovní svého sexuálního života? Ale stejně zase víme jenom, co řeknou, ale ne jak to je. Ale... A to bychom museli mít ale všude sexometry doma. No bohužel, ten by to sledoval, kde jsi udělala. Ale ty ze mě sexuálního maniaka. Ne maniaka, dozorce sexuálního.
Do srdce. Ale já nechám to oni už umějí i do těch ložnic dát ty odposlechy, vys ta... Kočí. Kočí, ta se tam byla sama. Ale ta pancová. Pancová, tu tam, tý tam namontovali, jak by nám měli všem namontovat do ložnic, do všech hotelových pokojů. Ano. Pak by byly dobrý kabinety na školách, lékařský pokoje. No jasně, no. Tohle je jenom statistika, to jsou jenom průzkumy, přátelé. Takže záleží na tom, co ti lidé odpoví skutečně na základě svého svědomí, dobrého či špatného. Teď se pojďme podívat na anketu. Kolik procent Češek je spokojený s úrovní svého sexuálního života? 50%. Tak já určitě jsem a doufám, že co nejvíc z nás. Kolik? 43. Z vlastní zkušenosti 45-55. To byl frajer. Možná druhá z těch celkových osmi byla spokojená. No, to je docela dobrý. Já vám řeknu, že nejspokojenější ženy na světě jsou, a to nevím, jestli jako taky to mohli říct a nemyslet si to, ale hrozně v Tajsku. Jo, tam v Tajsku jsou spokojení, v Číně a ve Vietnamu. Jo, v Tajsku už od 13 let. A tam zase se nepíše v tom průzkumu, jestli to je s turistama nebo s těma místníma, to nevíš. Ale Tajky a Číňanky a Vietnamky jsou ze sexem velice spokojeny. Ne, že si řeknou, aby byli, víš, co potřebují, aby byli spokojeni. Že si řeknou. No, je otázka, jestli nejsou spokojení spíš s těma částkama, který za to dostávají. Já si myslím, že oni si umějí... Oni to mají geneticky v sobě, že jsou prostě... Že jsou přirozený. Přirozený. Že nepředstírají. Animální. No a víte, kde jsou nejméně spokojené ženy na celém světě? S chlapama jako a ze sexem? V Německu. V Irsku. V Rusku, člověče. V Rasí. V Matěry Rasí. Tam asi tu vodku pijou možná, moc se s tím nemažou. Matisticky, že jo, to je to první no. A ona... To je to Já vám řeknu, že to číslo, které tady vidím už, a nechci nějak extra napovídat, ale chci vám jenom říct, že podle toho čísla si spíš myslím, že to nebylo anonymní. Podle té logiky, kterou si před chvilkou na mě zkusila Evo. Definitivní verdikt. Kolik českých žen je spokojeno se sexem? Jaký provozují tedy? Hele, stávající. Nebudeme troškařit, jo. 70. 70%? Jo. Ty to máš doma dobrý. Já říkám anonymně. Tak, myslím, že jsem vám napověděl oběma týmům stejně. Řekl jsem, že to asi anonymní nebylo, čili ty ženský si možná trochu víc vymýšleli, aby neměli problém. Jsem tady docence, inženýrce, kandidátce věd, jestli je spokojená doma se sexem a ona řekne jako neanonymně nejsem, no tak bude jako kráva. To znamená, že řekne, že je, to znamená, Markéta uvažovala správně, no ale to zase... Uvažovala, ale dala 70, to je hodně, to znamená, že my jestli je chceme porazit, tak musíme dát 72. Ne, to pojď, nebuďme už teď. Dobře, tak 80. A co, když to bude 75? Já bych dal těch 50. To je ale úplně v tom filmu, jak jsme hráli spolu, já bych jim dal 5. Čeče, to je málo, to se nevyčuruje. Já bych jim dal 10. Jak Karel Skarle, dej 50, anebo je to na to? No tak já dám 50, protože já to nechci na mě, aby to bylo. Tak hodili jste dobře, čeče, takže kolik, 50 říkáš? Dáme 50. Tak dobře, 50, je to jasný. 70? 50. I jste chvilku jako byli blízko skoro přesnému číslu. Chvilkama. Ale pak jste od toho oběhli úplně někam. Jsi nechala oblíní. Protože v naší republice je se z úrovní svého milostného života ano, spokojeno. Je, no, je spokojeno plných 72% českých žen. Neuvěřitelný! Máte poslední bod, pátý, vyhráli jste 5-2. Já vám blahopřeji, 5-2, moc. Krásný, typy, tleskejme ještě, všichni to zasloužíme tady. Evo, díky, Honzo, díky. Děkujeme, představíme vítězům. Takže Tonda s Markétou vyhráli 5-2, měli dobré typy, dobré odhady, dobré znalosti. Věřím, že i vy jste s námi u televizních obrazovek hádali a tipovali a za týden tak budete činit také. Těším se na vás u pořadu Nic není nemožné. Naschledanou, mějte se.